12 kroků anonymních alkoholiků. První, přiznali jsme si, že jsme nad alkoholem bezmocní, že se náš život stal nezvladatelným. Druhý, uvěřili jsme, že nás může obnovit síla větší, než jsme my sami. Třetí, rozhodli jsme se odevzdat svou vůli a svůj život do péče Boha, jak jsme si ho představovali. Čtvrtý, nebojácně jsme provedli důkladnou morální inventuru sebe sama. Pátý, přiznali jsme Bohu, sobě i jinému člověku přesnou povahu svých nedostatků. Šestý, byli jsme zcela ochotni nechat Boha, aby nás všech těchto charakterových nedostatků zbavil. Sedmý, pokorně jsme ho prosili, aby nás od našich nedostatků osvobodil. Osmý, sepsali jsme seznam všech, které jsme urazili, a byli jsme ochotni je odškodnit. Deváté, co nejvíce lidem jsme přímo nahradili škodu, kterou jsme jim způsobili, s výjimkou případů, kdyby to bylo na škodu jim nebo jiným. Desátý, pokračovali jsme v osobní inventuře a když jsme se mýlili, okamžitě jsme to přiznali. 11. snažili jsme se modlitbou a meditací zlepšit svůj vědomý kontakt s Bohem, jak jsme si ho představovali, a prosili jsme ho jen o to, aby nám dal poznat svou vůli pro nás a dal nám sílu ji uskutečnit. 12. poté, co jsme v důsledku těchto kroků získali duchovní probuzení, jsme se snažili předávat toto poselství dalším alkoholikům a praktikovat tyto zásady ve všech našich záležitostech.